Láskou muži umírají a ženy se rodí. Lásce lze odolat jedině útěkem. Láska je nemoc, z níž nás může vylečit jedině smrt. Držení těla měl podivné. Kyčle dopředu, hlavu dozadu, v poze velkého spisovatele, zkoumajícího budoucí pokolení. Když se ocitl v mém dosahu, vstyčila jsem se, a rázně ho praštila do ohrysku. Mohla se mu vrazit prsty do očí nebo ho udeřit do genitálí, ale protože jsem jen slabá žena, dala jsem přednost té nejrychlejší a tedy nejméně riskantní metodě. Padl jak dlouhý, tak široký a začal se na podlaze zmítat jako smrtelně zasažené zvíře. Nemohl dýchat a oběma rukama si svíral krk. Tvář mu cihlově zrudla, dusil se. Soucitně jsem se k němu naklonila. Jste v pořádku, pane? V odpověď vyrazil proud slov a bublin, ale ničemu z toho jsem nerozuměla. Zašeptala jsem: Vzal jste mi to, co jsem měla na světě nejdražšího Gabriela Bokera a děti. Nic mi je nikdy nevrátí. Bude mi líp, jen když vám způsobím utrpení. Vytáhla jsem z kabelky Bibli a přečetla mu několik řádek z páté knihy Mojžíšovi. Raní tě, hospodin, vředem egyptským, neduhy na zadku, prašivinami a svrabem nezhojitelným. Tvář mu fialovala, sotva dýchal a otvíral velká ústa jako ryba vytažená z vody. Uklidněte se, řekla se mu a opět poklekla, nebudu tak krutá jako hospodin. Původně se mu totiž zamýšlela nalít lahvičku kyseliny chlorovodíkové na zadek, abych se držela Bible doslova, ale to by bylo příliš hloupé a komplikované. Malíkovou hranou se mu dala druhou a pak třetí ránu na krk. Jean-André Lavis byl mrtev.